Za prvý Soni a za druhý ta stádovitost. Tak já bych začal Sonama. My jsme mu dali nakonec všichni C-čko, i když u tebe ta cesta k němu byla trošku strastiplná, protože ty si C-čkoval Salaha a to nám teda nejdřív vysvětli. No tak já vlastně to říkám pokaždý, co jsem tady a řeknu to znova. Já kapitánu Salaha prostě každý kolo. Jsi nás chtěl zmást, jo? No ani úplně ne, ale já jsem si řekl, ten rok bude pro mě fanta o zábavě, jo? A já jsem si řekl, že ten, kdo mi tu zábavu vždycky pokazí, tak je Salah. Takže v tu chvíli já ho tam budu mít každý kolo ho budu kapitánovat. A taky jsem počítal s tím, že vždycky prvního hráče, který ho máte ve free hitu na lavičce, tak udělá nejvíc bodů. To tak prostě vždycky bejvá. Nevím proč, už se mi to stalo několik sezon po sobě, tak jsem si řekl, a já to teďka trošku jako vymyslím, že tam dám to Salah, ten vím, že nebude hrát, a tím pádem jsem měl, že Rodrigo mu dá nejvíc bodů. Zajímavá taktika teda. Analytik. To je hodně analytický jako strategie teda, ale takže ty si kapitanoval Salaha, takže ty si do free hitu použil Salaha. Jasně. No spíš jsem si a ho tam nechal. A ty ho kapitanoval i předtím, když byl zraněný, teda? No jasně. Ty jsi ho celou dobu kapitanoval a ten první hráč z lavičky ti tam naskočil. Přesně tak. Jo, takhle. Takže to si zmátl nějaký, možná kdo tě kopíruje, tak si možná zmátl nějaký hráč. No já doufám, že mě teda nikdo nekopíruje, protože to by nebylo dobrý. To asi ne, ale to je zajímavá taktika. Jako no. To kdyby, Karle, ty jsi měl taky tak někdy, kdy jsi měl někdy tu perfektní lavičku, tak bys možná měl více bodů než teď. Já jsem tím pověstnej, ale když se budeme držet té stádovitosti, tak tohle kolo přece zase, nejdu vůbec do tebe, ale ty jsi to vzal osobně, je to vidět. No já to i přijímám, protože já jsem stádo. Ne, ale poslouchej, jako tohle kolo se zase ukázalo, já jsem se nakonec rozhodl nejít do free hitu, i když jsem měl úplně zdecimovanou sestavu. Zase se ukázalo, že stačí vlastně trefit kapitána. No, jako skvělý, jako to, že jsi nešel do free hitu, to ti opravdu tady veřejně tleskám. Děkuju. To fakt chce odvahu, tu já nikdy ve fantě nemám. A to je fakt opravdu skvělý a myslím si, že v dalších kolech, kdy budou double game weeky, bude v 34. a v 37. ty zaútočíš ze zadních pozic. Takže opravdu tohle bylo skvělý majstrštyk z tvé strany a já kdybych to hrál taky, tak věřím, že jsem v první stovce České republiky taky.